první umístění v elitní osmice pro českou výpravu vybojovala kovlařka Katrin Břeškovská, třetí nejlepší výkon v kariéře, 15.77, nicméně ve vaší tváři je spíš vidět zklamání, tak jak byste to zhodnotila, ten finálový závod? No, tak rozhodně jsem do něho nešla s tím, že můj výkon bude začínat 15. jako konečný výsledek a nemohla jsem to trefit, bylo to na nic. Vy jste to tam obstřelila kolem těch 15 metrů, vlastně až tím posledním pokusem to ulétlo trošku dále. Konkrétně nějaký technický problém, který jste si uvědomovala v tom závodě, proč to tak nelítalo? Ne, tak ty technické problémy jsou pořád stejné, to jako... To nic, ještě tam letěl jeden, ten byl sice mimo, jako byl mimo výseč, ale ten byl tak na stejnou úroveň, možná ještě dál. A ta technika, to je pro mě zlo asi. Vy jste sem přijížděla jako šestá závodnice výkonem, odvážíte sedmé místo, ale asi jste pomýšleli výše i vzhledem k tomu, že ta medaile nevyšla až tak úplně vysoko, bylo to v podstatě 2 cm nad vaším osobákem. Jako tak, no. Nevím, co k tomu mám říct, jako jo, jela jsem si tady pro osobák, hlavně jsem na něho trénovala, vím, že na to mám, ale jak to nejde předvést. Tak budeme věřit, že ten osobák přijde hnedka v dalších závodech.